Nemocnice v Karlovarském kraji odložily s ohledem na nouzový stav plánované výkony, jsou zrušeny všechny zbytné věci, jako například rehabilitace, a řeší se pouze akutní případy. Vyplynulo tak ze slov náměstka hejtmana Karlovarského kraje pro zdravotnictví. Před každou nemocnicí, která poskytuje tyhle služby, stojí červený stán, kde probíhá kontrola každého člověka, který do té nemocnice vchází. V případě, že je tam podezření, že by mohl být infikovaný, tak je buď odkloněn do vedlejšího modrého stanu v Karlovarské nemocnici, nebo přímo odchází na oddělení, a to je třeba v Sokolovské nemocnici. Samozřejmě znamená to prudký propad výkonnosti těch nemocnic, to znamená prudký propad příjmů, a na druhou stranu všechny nemocnice samozřejmě musí svoje závazky platit, ať už jde o energie, ať už jde o mzdové náklady především. To znamená, očekávám, že pokud se stát k této situaci nepostaví čelem a nebude nějakým způsobem garantovat, že bude sanovat ztráty těchto nemocnic, tak v Karlovarském kraji se bavíme možná o stovkách milionů korun, které bude tahle ta záležitost stát. Hlavní je ale udržet nemocnice v chodu, takže se podílí i medici a studenti. Na výzvu hejtmana k pomoci nemocnicím reagovalo i několik praktických lékařů. Naším hlavním úkolem v tuhletu chvíli jako kraje je schánět a přerozdělovat dodávky osobních ochranných pomůcek. Chodí nám ve své podstatě pomůcky buď z ministerstva zdravotnictví, ty jsou přímo účelově vázány pro Karlovarskou krajskou nemocnici a pro záchranku, případně další organizace, které spadají přímo pod ministerstvo zdravotnictví, a z ministerstva vnitra nám chodí především respirátory i pro ostatní zdravotníky, kteří pracují. My jsme zřídili taková výdejní místa na tyhle osobní ochranné pomůcky. V každé obci s rozšířenou působností je jedno a vždycky na výzvu posíláme zdravotníky do těchto výdejních míst, aby si vyzvedli ochranné pomůcky. Jenom pro představu, například teď naposledy se přerozdělovalo 7 respirátorů na jednu ordinaci ambulantního specialisty, což samozřejmě není moc, ale už se začínají objevovat i nabídky od soukromých firm, které dodávají především respirátory, takže věřím, že se začnou i lékaři nakupovat z vlastních prostředků. Kraj oceňuje dobrovolníky, kteří šijí roušky, i firmy, jež vyrábí nejrůznější ochranné pomůcky. Teď naposledy jsme dostali 100 štítů od jedné pražské společnosti zdarma. Ty dostala především záchranka a nemocnice na odběrové místo. To máme zřízeno v Karlovarské krajské nemocnici, kam na výzvu hygieny přijíždí člověk, který má potenciální nákazu koronavirem. Je mu tam proveden z automobilu vlastně stěr a ten je odeslán do laboratoře. A zároveň nám po kraji jezdí 2 sanitky, které jezdí přímo k lidem domů. A také je to vlastně na zásah, respektive na informaci od krajské hygienické stanice, případně od praktických lékařů. Nově teď může dát pokyn k testování i praktický lékař. Jsme s nimi v kontaktu, vědí, jakým způsobem k tomu přistupovat, jak vystavit příslušnou žádanku, aby se ta odběrová skupina dostala k tomu člověku na místo, anebo aby byl na telefonické zavolání povolán do toho odběrového místa. Největší potíží je zatím nedostatek odběrových setů. Já si myslím, že bychom jako stát tedy by měl přistoupit k tomu, aby zahájil plošné testování co největšího počtu obyvatel. Karlovarská laboratoř, která tyhle testy provádí, je na to kapacitně připravená. Máme ale ještě navíc dohodu i s Plzeňskou fakultní nemocnicí a s Ústeckou fakultní nemocnicí, kteří jsou schopni v případě, že budeme mít problém, tak jsou schopni provést taky ta laboratorní vyšetření. V době natáčení rozhovoru byly pouze 3 nakažení hospitalizovaní v Karlovarské nemocnici. Ostatní s lehčím průběhem se léčili doma. Město Cheb zavádí v době nouze způsobené nákazou COVID-19 řadu opatření. Jejich společným jmenovatelem je pomoc ohroženým a ochrana veřejnosti. Kromě potravinových balíčků zdarma pro seniory nad 75 let nebo nákupů s dovozem pro seniory od 65 let, je to například ve spolupráci s diecézní charitou a dobrovolnými hasiči vybudování provizorního zázemí pro občany bezdomova. Mezi bezdomovci, kterých je v Chebu zhruba kolem 120, tak ten problém může narůstat, protože mezi nimi je spoustu lidí závislých na drogách a tito lidé budou samozřejmě postupně vlastně ubývat možnosti, jak se dostat jednoduše k finančním prostředkům, k jídlu, k základním životním potřebám. My jsme se rozhodli, že
budeme tuto situaci monitorovat. Nechali jsme ve spolupráci s diecézní charitou a s jednotkou dobrovolných hasičů vybudovat tento stan. V tomto stanu by, nebo je předpokládáme, že by tímto stanem měly projít právě osoby bezdomova. My se jich budeme ptát, budeme s nimi v kontaktu, budeme fakt monitorovat tu situaci, která je mezi nimi, a postupně budeme reagovat na tu situaci, která bude vznikat. Proč jsme to udělali? Je to, hlavním důvodem je to, že se tyto lidé můžou potom dopouštět v ulicích různých krádeží, předvárávání lidí, což se dá předpokládat, že nastane v nejbližší době, pokud se ta opatření nějakým způsobem nezlepší a nezmírní. Je dobré, že právě nám vyšla diecezní charita vstříc, protože oni mají noční služby vlastně v sousedním objektu, takže kamerou vlastně je toto místo je monitorované a v průběhu jak celého dne, tak i vlastně v noci sem budou jezdit v nějakém režimu i strážníci městské policie a mám přislíbeno i od Policie České republiky, že budou toto místo také monitorovat. Město zároveň zřídilo speciální webové stránky určené občanům s řadou užitečných informací na adrese www.koronavirusheb.cz. I město Bochov se přidalo k šití roušek. Místní pojali celou akci jako velkou výzvu rozdat roušky úplně všem obyvatelům města. A jak to vše probíhalo a nakonec dopadlo? Začali jsme šít někdy v úterý minulý týden roušky pro svoje spoluobčany, protože jsme přišli na to, že těch roušek, byť látkových, je veliký nedostatek a to přesvědčení o tom, že ne všichni si dokážou podobnou roušku ušít sami, nás přivedlo na nápad, že s využitím dobrovolníků ty roušky necháme ušít a pak je budeme distribuovat všem našim občanům ve všech našich katastrech. Začali jsme od nejstarších občanů a postupně postupujeme k občanům mladších ročníků. Cílem je, aby každý občan měl minimálně 2 látkové roušky. Od dobrovolníků, kteří roušky šijí, je město sváží a poté distribuje dále. My od našich přátel dobrovolníků každý den svážíme hotové roušky do infocentra na radnici v Bochově a zde je dáváme do obálek, které potom s využitím členů výjezdové jednotky našich hasičů a s využitím vlastních vozidel rozvážíme všem občanům podle jejich věku. Roušky nám šije 16 dobrovolníků. Moc jim děkujeme a snažíme se co nejrychleji distribuovat roušky mezi obyvatele Bochova. Minulý týden jsme rozvezli zhruba 900 roušek a teďka jenom za pondělí máme nějakých 600. Takže zhruba 1500 lidí k dnešnímu dni už bude mít roušky a Bochovsko má 2000 obyvatel. Takže si myslím, že to šlo celkem rychle. Dobrovolníci se hlásili sami, moc jim děkujeme, jak jsou lidi ochotní dělat věci pro ostatní. Za jediný týden tak obdržel každý občan Bochova jednu roušku. A kdo chtěl, získal i 2. Kromě toho město připravilo ve spolupráci se štědrým sponzorem, velkoobchodem s ovocem a zeleninou, vitamínové balíčky. Zejména tropické, které považujeme za vitamínové bomby, a toto ovoce budeme opět mezi se naše seniory distribuovat. Je to absolutní novinka, s kterou začínáme dnes a věřím, že přispěje k ochraně obyvatelstva před tím zatraceným koronavirem. Město také rozvezlo 143 balíčků sladkostí dětem, které si je nemohly vyzvednout kvůli zrušenému maškarnímu plesu. Zveřejněn byl i telefonní kontakt pro obyvatele, kteří by potřebovali další pomoc. Na svých stránkách také vedení města jmenovitě poděkovalo všem dobrovolníkům a dárcům, kteří pomohli. Karlovarský kraj obdržel další část ochranných prostředků pro zdravotníky. Ty postupně rozděluje na celkem 7 výdejních místech. Jedním z nich je i sídlo městské policie ve Varech. Lidi chodí podle seznamů, které byly vytvořeny krajským úřadem, přicházejí a jednotlivě vstupují do místnosti, která je určena právě k distribuci těchto ochranných prostředků. Tady máme specialisty, 33 vlastně doktorů nebo ordinací po 10 kusích, 330 kusů dohromady. Pak tady máme lékárny, těch máme 28 v Karlových Varech a ty dostávají po 50 kusích. Ochranných prostředků je celorepublikově nedostatek a nejinak je to i v Karlovarském kraji. V první vlně se proto kraj zaměřil na nemocnice a záchranku, aby byl zajištěn jejich nepřetržitý provoz. V druhé vlně přišli na řadu praktičtí lékaři.
teď budeme distribuovat respirátory pro internisty a pro specialisty v oboru ORL. Další v pořadí jsou samozřejmě plicaři, neurologové, gynekologové a další odbornosti. Těch pár roušek, které jsme dostali, tak ty chceme v tuto chvíli rozdistribuovat na lékárny v Karlovarském kraji. Ty taky potřebujeme, aby byly schopné v provozu. Já bych chtěl požádat všechny zase, aby byli trpěliví, protože musíme samozřejmě prostředky přerozdělovat podle nějakého klíče a je to velmi zodpovědné s tím, že očekáváme, že by měly přijít další ochranné prostředky s tím, že budeme tyto prostředky na výdejová místa navážet a budeme postupně distribuovat. Na výdejních místech budou zároveň fungovat i takzvaná odběrná místa. To znamená pro všechny, kteří například doma šijí roušky a budou chtít tyto roušky věnovat dál, tak je možné se obrátit na zveřejněná telefonní čísla a tyto roušky sem dodávat a my je budeme redistribuovat těm potřebným. Zároveň kraj založil i speciální e-mailovou adresu, kam může napsat každý, kdo by chtěl jakkoliv pomoci. Na tratích Karlovy Vary, Cheb, Mariánské Lázně, Plzeň budou už příští rok jezdit nové moderní vlaky. Jejich výroba už naplno běží ve výrobních halách v Plzni. Stojíme před leteckou jednotkou Rigo Panther, kterou dneska vyrábíme pro České dráhy a která je určená pro společný projekt Karlovarského a Plzeňského kraje. Z hlediska samotného provozu ta jednotka samozřejmě nabízí vyšší maximální rychlost, 160 km hodině, výborné aerodynamické vlastnosti, s vysokou akceleraci, deceleraci, to znamená možnost zkrácení z nich dob. Myslím si, že pro ně je důležité, že hlavně budou komfortní, klimatizované, s moderním informačním systémem, s Wi-Fi systémem, zásuvky, pohodlné sedačky a hlavně to cestování samozřejmě elektrickými jednotkami je daleko těžší, šetrnější k životnímu prostředí než současné dieselové jednotky, které jezdí na trati. Nové vlaky budou prokládat dvouhodinový interval rychlíkových spojů, které na trati jezdí v současnosti. Půjde o takzvaný spěšný vlak. Vlakové spojení mezi regiony tak bude každou hodinu. Tento vlak, ač zastavuje na daleko více zastávkách než rychlík, tak vlastně bude mít pouze o 6 minut delší dobu té jízdy. Je to způsobeno tím, že je lehčí, v elektrické trakci se daleko rychleji rozjíždí a ty systémy třeba jako odevírání, zavírání dveří má daleko příznivější, daleko rychlejší. Ve výrobě jsou celkem 4 vlakové soupravy za 500 000 000 korun. Z toho 85% pokryje evropská dotace prostřednictvím operačního programu Doprava 2. První cestující se s nimi svezou na jaře roku 2021. Ty jednotky vlastně jsou vybavené pro handicapované, jsou bezbariérové, s možností nástupu, jak se snížených, ze zvýšených nástupišť. Je tam daleko více místa pro kola i pro kočárky.